Pojď, Sabinečko. Je. Honem, pojď ke stromečku se podívat. Co tady Ježíšek nechal? Táta. Tátu tady nenechal, ten už. Pojď. Koukej. Ne na televizu, aha. Jú. Jsou tady dárečky. Sabí. Nešlapat. Ne, na to se nešlape. Sabinečko líbí. Jú. Rozbalíme nějakej. Rozbalíme, jo? Tak něco vyber. Rozbalíme dárečky. Ano. Tak nějaký vyber. Tady rozbalíme první, jo? Vyber nějaký, Sabinko. Yeah. Honem. Sabinko. Tak vezmeme tenhle ten třeba, jo? A pojď, Honem, rozbalíme. Pojď, jačno. Rozbalíme, jo? Aha. A co bude? Co ono tam bude? To je Ježíška. Ty jsi dostala vrtačku. Sabí, aha. A co to dělá? Líbí. Ano. Ukaž tatínkovi, co jsi dostala. Taky máš vrtač. Taky to vyndej. Ukaž to taťkovi. Teda takovej vrták u toho. To budeš vrtat do kivovi. Pojď vrtat tak vrtačka. Ty máš vrtač. Tady do toho vrtače vrtej. Honem zavrtej do posilky. Teda. No tady taky jestli má táta, tak pojď táto, ne? Já budu rozbalit potom, pro mě rozbalujte ví. No, já ti chci pak taky natáčet, jako. Tak potom, tak pro mě rozbalujte ví. No jo, dobře. Tak teď já, jo? Ne, teďko, počkej, ty musíš teďko rozbalit prvně, já ti řeknu co. Já ti musím říct, já ti musím určit pořádí. Aha, to. Tady tu zelenou. A jak to? No, to je důležitý. Důležitý. No. To jsem zvědavá, co jsem od toho našeho táty dostala. Tato. To je jejda. Takový hezký nože. No super, takovou chvilku už tady máme přece na otáze. A dej to flíže, se o to se dneska nepořeže. To je krásný. Ty vrtáš. Můžu být dělat nic jinýho dneska, vy. Než vrtáš, jo? Kal. Tak ty zase Sabinečka. Sabinečko, pojď, půjdeme vrt. Budeme rozbalovat dárečky, jo? Nech si to tady. Aha, a tady máš dáreček. Jú, koukni. Pojď si ho rozbalíš, jo? Pojď si ho rozbalit. Nemůžeš si dát jenom s vrtačkou, Kriste, pane, tady máš takový dárek. Je pak, to má vrtačku. Ano. Sabi, no tak ne. Ty umíš tady, jestli se hraje tady. No, tak to je potom oničené. A není. Tak takhle se to rozbalovat jenom já, ne? U stromku, tyjo. Tak snad vrtačku nechá na konec. Tak já jsem neviděla, že to tam zrovna je. Sabi, koukej, co jsi dostala za mikču. Ta je krásná, víš? Taková adidaska. No super. Tato, tady.
Oznamenej to. Pěkno. Pojď, lady. Ale my tu se hodové, ale už to nemá tak, že to nebude. Ej, má taky nějaký dárček naša daděnka. Neboj. Neboj. Ladinko. Juuu, hrací kalhotky, no super. Máme hrací kalhotky, dívej, dárčko. Je to dvoje. Jo, vidíš to, taková dárček. Teda, teda, teda. Sabinečko, dívej, je tam půl. Je tam Méďa. Dívej se. Je tam půlák. To čo, to bude vrtat, dívej. To jste mi dala to. Pojď mi to tady, dej tu kameru a pojď synka. Jo? Díky. Co to bude? Ty máš ale hezky zavalený tát. Jo. No. Yeah, já jsem dostala mobil. A on je černý, nebo co? No, je. Taková malá krabička, to je mobil. To se teda mám. A není. To je krásný. No, ty brdě. To vidíte na vlastně. Je paráda, děkuji táto. To děkuji ještě nebude vidět, od Ježíška, ne? Tak. Děkuji Ježíšku. No. To je super. To se budu mít dotykovej. Je. Dívejte, aby se mamka dostala. Mobil. To nevím. Ty do něj vrtá díru a bude. To bude zase hraní, že jo? Tak dej. Ale to není hračka, víš? To je opravdu vždycký mobil. No, můžeš rozbít. No, maminka dostala mobil. Že jo? Ale prosím tě. No pojď. No, to je pro tatínka. No to je. Tatínku rozbaluj. Sabinečka, veselá divá ty vrtačky. Bude to slyšet. Ještě. Jo, já jsem dostal na sem vypínu. Já ti dám zase. A s kapucou. Je, ta je. Dobrá, ne? No, což? Konečně nějaká jiná barva než černá, táto. Ta je ale pěkná. Jo, líbí. Ta je teplá. No právě, to máš na teď. No, což? Pěkná. Je ale hodnej ten Ježíšek. Co ještě moje, kde? No tak přece to je popsaný, ne? To je Sabinečky. To musíš dívat. To je taky Sabinečky. Teda Sabi, ty jsi vrtal. Co ty to máš? To je Sabinko. Ta taška červená je tvoje. Co tam je? To podívej, ale rozbal si to. Jde. Ale jde. Budeš čučet, co jsi tam. Budu čučet. To se k tobě hodí, no. Co tam píšu? No toč. Ukáž. No teda, už nejlepší toč. Táta na světě. Mm, no to. No toč. No toč. Dobrý, co? To je ale pěkné. Sabi, nech ten mobil, mamce. Sabi, dívej, hej. Teda, teďka názorně ukáže, jak se vrtá. Super. To tady za chvilku budou všude díry, jo? To je ale pěkné tričko. A s dvanáctkou. No toč. Je brďo. No toč. Hezky, že? Ne. Pěkné, pěkné. No toč. Děkuji Ježíšku.
Víš, Sabinečko? Sabinka mi dopadla do tání díru. No jejda. No toď. Ty jsi naše opravářka. No a táto, ten je taky tvůj, já to si myslím, že ti udělá největší radost. Je to těžkýho. Oho, je to těžkýho. No vidíš. Ej, jú. To je ale pěkný šrofová. Jo. Ten ještě nemáš. Nebo jo? Sabinečko. To jsem se spletla. To je ale pěkný šrofovák. Že jo? No toť. To je ale hezké. Sabinečko, nestromeček. Nech. To je ale pěkný šrofovák. To je univerzál. No toť. Snad vydrží dlouho, no. Uvidíme. No ty brďo. Sabinečko, to je pěkný, moc to leskne, viď? To je ale prýma. Je to prýma? Děkuji Ježíšku. Tak to zase pojďte se ty rozbalovat. Mě to nebaví. Bez čučet. Ježiš, co se tam hejbe. Bez čučat teď. Proboha. Bez čučat. No, to teda bude čučat. Jsem teda hodně zvědavá. Je to tam napsaný, ukáž. No, ale nevím, proč jako všude píšeš. Vždycky nejsi těch nějaký kábici. To rozbaluje. No ne, ale že to tam bych jako vám. No to nevadí. Tak ne, no. To snad jednoduchého to Ježíšek zabalil, ne? No to je jedno, ale já jenom asi to... Tak prostě mě Ježíšek zrovna takovou krabici, no. Aha. Ale dívej, tady pošroubovat. Sabinečko, nech být. Až ty brďo. Ježíši Maria. No to si snad dělali ze mě srandu, ne? Košťátko a lopatka. To nemusíš vážně. To je teďka říkal, že budeš čučat. No, to teda čučím. A my nemáme doma košťátko a lopatka. Tady bys nenechávala ty tvoje hromádky. Aha. No pokračuj. Já pokračuju. Proč jsi to takhle zabalil, Kriste? Já jsem dostala jistuné. To se teda byla hodná. Já to takhle Ježíšek zabalil. To smrdí kouř. To není. Asi to bude nějaký kuřák Ježíšek. Ty. To se ani dá to dostat. Tady taky není, je, tady něco. Je, já jsem to dostala. Tohle krásně zabalený. To byl asi nějaký šikovný Ježíšek. No, to asi jo. Je, Sabinečko, koukej, co ta maminka dostala. Čili se na to. To bude něco malého, ale Ježišmarja, co je to? A proč je to aj to? No, tak ten je hezký, brďo. Ten je hezký, už mám třetí kříž. Ten je hezký, táto. Ten je. Kdyby Sabinko, co dostala maminka. Tíž křížek. A i ze řetiskem. Ty brďo. Děkuju. To je bezva. To co jsi dostala? Fíha, jsi dostala flétnu. No teda, aha, malý hudebník. Pojďte, mi to tam píchá. Taky to vyndej. Pojď si háčnou za mnou. Pojď se, háčí. Koukej, co tu si dostala. Rozděláme flétnu. Můžeš hrát, no. Dívej se, Sabinečko. To je krásně hnědá. Tak už jsem měla taky ve škole. Ten byla malinka. Jen to nejde vyndat, tátu. Dívej se. Počkej.
posunout. Z druhé strany. Ne, tou ne, stranou. Tady tam nabek pusnice uděl. Tak, šikulka. No vidíš. Budeš hrát. To bude, to bude máma zase na nervy. To budu. Další hračka taková, viď? Jojo. Sabinečka. Ta Sabinečka toho dostala teda. To je něco. Máš flétnu? Tato, ty už vlastně nemáš nic. To už je všechno sabínky, ty hrdio. Teda. Já mám nový mobil. Teda, jsem byla určitě hodná. Takovýho mobila. Nečekala. Co se bude písat? Teda ty hraješ. To je krásně. Ještě do tu kameru nechci vidět. Ne? Proč? Co to zase bude? Jo, šešebar, jo. No, teda Sabinko, koukej. Co ty jsi dostala a teda napsaný? Vidíš se tam napsaný ho? Budu to vrtat? To ne, to je škoda. Tak to chci pořádně. Tak se vrtáš, jo? Teda jsi dostala takovou krásnou tabulku. Nesmíš na to tak rýt? Dívej, Sabi. Pane, čmáry. Chytilka. Ty si to nadal, no? Tady písej na zemi. Písej. Teda tady toho papíru. Tak a tady je další Sabinečka. Sabinku, teda ty z toho letoho dostala. Ty jsi musela být hodná. To hezky není. Jú, a tady dostala Sabinečka noťas. Sabinečko, ty jsi dostala noťas. Koukej. Ty máš laptop. Opatrně. Co je to? Tatínkovi, co se stalo? Kaž tatínkovi. Sabinko, koukej, co jsi dostala ještě. Tvoje káča oblíbená. To nechceš položit? Dívej se na to, na to se ti nelíbí, co jsi vždycky přála. Ty máš svoji cedulku. Sabina. To ne. Dobře. Tak to onem dal. Ano. Vyndáme to Sabinečko.
vyndáme to z toho, jo? Když to takhle balí, jo. Vy, tato. Mhm. Víš, tak strašně složitě. Sabinečko, pojď se pát na káču, bo. Kuchu káču dostala. No, teda, ten Ježíšek je ale hodnej. Za to tvoje zlobení. Se až divím, kdy jsi to dostala. Kuchu. To je paráda. Sabinečko, ještě tady dva dárečky máš. Koukej, co jsi ještě dostala. Máš ještě dáreček. Sabinečko. A tohle to asi bude. Aha, Sabinko. Dívej, tady máš myšku. Mini. Je tady myška. To bude spinka. Víš, až bych mi konečně velikou posluku. Jo, jo. A tak poslední dáreček. Samozřejmě zase pro Sabinečku. Ta tam musela být ale hodná. No ježišmarja. Až, až. Jo, co to asi bude. Jo, to je auto. A plný kosteček. Líbí se ti? Sabinečko? Líbí, jo. Líbí? Kostinky? Položíme to tady, jo? To je na tě máš hraček. Tak. A je to. Máme po dárečkách. Pojď, táto. Mm-hmm. Já mám ty nože moje. Ty odnesu. Ty káča. Kde, kdy ty jsi dostala mi kinečku, Sabinečku? Oh, krásně. Tak ti spadne. Super. No. No ťásek, vy? No ťásek, a? Co pak se stalo? Ty brďo. To já. To je přece Woody. To je Toy Story. To je Woody. A tady je Jessie s koníčkem. Vidíš Woodyho. Jo. Tady je Bas Raketák. Čo? Ty nevíš, co pr... Dám táto, už tě napadl zrovna ten. Křížek. Že ti jde k tomu byl, nebo skupoval zvlášť. Jako takhle, vybíral. Opal Ježíšek, ne? Tak mi to řekni. Děkuji. Ježíšek. To, abych si to hnedka nasadila, vej táto. Zkusila si ho. Proč je to vlastně nahrám? Přiznám se,
Já si hnedka štelovat na video, tak to. Pak to ti bylo přece jasné, ne? Čmáš, co Beničku?